Dobrý den u zpráv z Trutnova. Dnes začneme informací o nové komunikaci na městském stadionu. Slavnostně byla otevřena 16. září a teď už slouží sportovcům i divákům. Mám tu čest přivítat vás na slavnostním otevření nově vybudované účelové komunikace tady na městském sportovišti. Jejíž realizací byla vlastně dokončena kompletní modernizace městského stadionu. Tak si střihneme. Areál skutečně snese srovnání s areály jinde v Evropě. Rekonstrukce cesty pod fotbalovou tribunou byla nutná. Kvůli dezolátnímu stavu sportovci zanášeli štěrk a další nečistoty na opravené hřiště s umělou trávou. Vybudování téhle komunikace bylo letošní společnou prioritou společnosti Mevis Trutnov a města Trutnova v oblasti oprav a investic na městských sportovištích. A jednalo se o investici ve výši 1 550 000 Kč. Na výstavbu účelové komunikace navázaly i další práce. Vybudování nového oplocení, přesun vstupních bran nebo rekultivace travnatých ploch podél atletické dráhy. Dny evropského dědictví zpřístupnili o víkendu množství výjimečných a zajímavých památek. Nejinak tomu bylo i v Trutnově. Podle tradice se otevřelo 8 míst. Slavnostní zahájení se konalo na Krakonošově náměstí. Počasí se v sobotu slitovalo a nepršelo. Slavnostní zahájení dnů evropského dědictví tak probíhalo za hojné účasti Trutnovanů. Každoročně probíhá v řadě evropských měst a jejím cílem je posílení historického povědomí o našich městech. A letošním podtitulem či tématem je právě návrat ke kořenům. Je důležité, abychom hledali pravdu a dobro v naší minulosti. Když budou stát naše nohy na minulosti dobrá, budou silné a můžeme udělat správný a také moudrý krok do budoucnosti. Vzhůru! Dnes! Projev starosty a nástup dobových vojsk Klubu vojenské historie, to už je neodmyslitelná součást této akce. Stejně tak jako natírání pamětní desky prusko-rakouské války roku 1866 na bílo. V rámci programu byla ve Staré radnici k vidění kronika města. A protože v Trutnově žijí patrioti, zájemců bylo mnoho. Je to psaný, aby to bylo čitelný, že? Aby v tom bylo maximálně, co je možný, co se v tom roce přihodilo. Novinku přinesla i fotokronika, poprvé zpracovaná pomocí moderních technologií. V plánu je její zveřejnění i na internetu. Naživo je ale lepší sledovat třeba Ivana Mládka, což by určitě potvrdili ti, kteří přišli v sobotu na Krakonošovo náměstí. Dny evropského dědictví se konají po celé Evropě od roku 1991. Ty letošní si v Trutnově dozajista vysloužili nejeden nový snímek do kroniky města. Atraktivní vitráže si můžete v těchto dnech prohlédnout v muzeu pod Krkonoší. Autorkou je polská umělkyně Edita Kula. Vernisáž se konala v sobotu 13. září a nechyběla u ní ani kamera televize Drak. Za zvuků fléten byla zahájena výstava Edity Kuly. Působivé vitráže vznikly z použitého, už nepotřebného skla. Já jsem nevěděla, že Trutnov má ve znaku draka. Jsem ale ráda, že tady můžu představit svou první vitráž v rámci nového cyklu a tou je Váška. V angličtině je to totiž dragonfly, což znamená létající drak. Edita Kula vede v Polsku kurzy skla a vitráže. Spolupracuje také s architekty při řešení interiéru a exteriéru budov. Atraktivitu celé její výstavy dokazovala návštěvnost. Hned první den lidé zaplnili celé muzeum. V dílech si každý najde to své. Vytvořena byla v rámci tří cyklů. Lehce stravitelné objekty, design z interiéru a hmyz. Zájemci si je budou moci v muzeu pod Krkonoší prohlédnout do 9. listopadu. Za nádhernou výstavu a přejeme hodně krásných vitráží a věříme, že až bude další cyklus hotový, třeba i ten hmyz, takže se zase sejdeme tady ve všech výstavních sálech. Takže ještě tomu děkujeme.
Podzim je tady, počasí venku už nenechává nikoho na pochybách. A právě proto je potřeba se s tím uplynulým létem řádně rozloučit. V Trutnově se tak stalo na sobotní slavnosti. Vrch Šibeník, sobota odpoledne. U památníku generála Gablenze je rušno. S létem se sem přišli rozloučit stovky Trutnovanů. Nechci už jít, odešel Bůh nikam. Přítel můj, já ho měl tolikrát. Klub vojenské historie a společenské centrum UFO připravilo pro návštěvníky tradiční oblíbený program. Památník byl díky dnům evropského dědictví přístupný zdarma. Užívejte těchto dnů evropského dědictví, abyste se dostali po republice za pokud možno co nejméně peněz. Definitivní a velmi hlasitou tečkou za létem bývá slavnostní salva. Letos se ale dělostřelci postarali o chvíle napětí. Tak, čestnou salvu na ukončení. A střílet se nebude, no. Výstřel ale nakonec k radosti všech zazněl. Takže na podruhý, jo? Pro dobrou náladu všem hrála kapela Pěna a chybět nemohla ani taneční skupina Star West. Na své si přišli i děti, mohli si zahrát na rybáře, procvičit jemnou motoriku při navlékání korálků nebo si zahářet na cíl, ať už v podobě kuželů nebo plechovek. Vrch Šibeník se s koncem léta pomalu chystá k odpočinku. Památník bude uzavřen na konci září, tak aby mohl být s velkou pompou opět otevřen na jaře. Nevšední zážitek nabízí nová výstava v galerii UFO. Svá díla zde představuje mladá umělkyně Barbora Bálková. Slavnostní vernisáž se konala 16. září. Šikmo plocha, tak se jmenuje nová výstava Barbory Bálkové. Její obrazy a objekty jsou nevšední, každého nutí k zamyšlení. Ta výstava je velmi zdařilá, řekl bych velmi zajímavá, už tedy tím, že jakým způsobem prezentuje její dílo, nejnovější dílo, takže vlastně to UFO nebo ta galerie je naplněna. Autorka se v dílech snaží reflektovat společenská, historická či ekologická témata. Smysl pro humor přitom rozhodně nechybí. Jisté, že největší rozruch a zájem veřejnosti budí čtyři diktátoři. Stalin, Hitler, Kim Jong-il a Mao Tse-tung. Stvárněni jsou v nelichotivých pozicích na kolenou. Oni měli být původně na kolotoči, jakémsi, ale to nebylo tady možné realizovat, takže Barbora jim tady udělala takovou jakoby atletickou dráhu, na které oni mohou běžet jaksi od záchodku k záchodkům. Já bych k tomu možná snad jenom řekl, že oni mají skutečně takové nelichotivé pózy na čtyřech. A já věřím, že ty diktátory my budeme moct sledovat spíš v takovýchto nelichotivých pozách, vzhledem k té dnešní složité mezinárodní situaci, nejenom mezinárodní, a že nebudeme se před nimi muset klanět. Barvitá, pestrá a lehce provokativní výstava bude v galerii UFO k vidění do 21. října. Dnes trošku změním já svoji pozici, protože většinou jsem ten, který odpovídá, ale dnes využiji příležitosti zeptat se a vyspovídat dnešní vystupující, zpěvačku, skladatelku, zkrátka originální umělkyni Radúzu. Ahoj. Dobrý den, Radúzu. Já bych se vás chtěl zeptat. Vy jste tady UFO vystupovala už před třemi lety, v roce tuším, před čtyřmi lety, v roce 2011, tuším, třemi, čtyřmi. Co se od té doby změnilo? No, změnila se strašná spousta věcí. Jednak mám nový muzikanty, mám úplně nový písničky od roku předtím. Vydala jsem za tu dobu dvě alba, napsala jsem divadelní hru veršovanou pro děti, pro kladenské divadlo, připravuju další desku. Strašně mi vyrostly děti. Strašně mi vrostly děti, ale co je zajímavé, já jsem nezestárla. To je skvělý a vy, jak jste mluvila o těch dětech právě, tak konkrétně třeba naše rodina a moje děti, my milujeme vaše pohádky a písničky. A, ano, a já mám dojem, že právě vy to, ta vaše tvorba je taková pro děti taková jak vtipná, tak originálně a zároveň pro ty děti stravitelná, což je skvělé. Tak jsem se vás chtěl zeptat, jestli chystáte třeba něco dalšího pro děti a případně jestli vás ta tvorba, jestli vás hodně naplňuje. Vypadá to, že ano.
No, já jsem psala tu desku, o kterém mluvíte, a tu knížku, která s ní souvisí, když jsem byla v šesti nedělí se svým prvním potomkem. A od té doby jsem pro děti nenapsala nic, protože moje děti poslouchají normálně muziku určenou dospělým. Teďka jedou zrovna Ivana Mládka, toho strašně oblibujou. No a chodíme s dětma do divadla, takže mě napadlo pro kladenské divadlo Lampion, který se mi moc líbí, tak napsat divadelní hru na původní námět, tu jsem jim nabídla a oni ku podivu to přijali, takže jsem to dopsala, teď jsem jim to odevzdala a premiéra by měla být příští rok na podzim. Takže bude premiéra v Lampionu. Vy když mluvíte o Lampionu, já vím, že taky spolupracujete s kapelou Zrní, což jsou taky kladeňáci. To znamená, že to je náhoda, nebo vy ke Kladnu máte nějaký speciální vztah? Tak já v Kladně bydlím. Já jsem se tam odstěhovala v dospělosti, ale nějaký čas jsme tam žili, i když jsem byla dítě. A kapela Zrní je taky skladná, potkali jsme se úplnou náhodou a já jsem jim vlastně vydala první desku, ale teď už jedou jako sami za sebe, já jsem na ně ty práva na té první desky převedla, další desku už si vydali sami a teď jsem o nich nějakou chvilku neslyšela, ale určitě zase se něco doslechnu pěknýho. No tak shodou okolností třeba zajímavý je to, že oni vlastně příští koncert má kapela Zrní tady u nás. No. Vyřídím. Ale vy jste původem snad z východních Čech, nebo jak to je? No já jsem, moje rodina pochází z východních Čech, dokonce teď jsem tady viděla nějaký obchod, který nesl jméno mého dědečka, který se jmenoval Dědek, tak jsem si říkala, to je možná nějaký příbuznej. A oni žili teda nedaleko Třebichovic pod Orebem, v takové vesnici Jeníkovice, tak tam já jsem strávila s nima dětství zhruba do nějakých 5 let. A takže ty východní Čechy, potom jsem jezdila zase do Orlických hor, ty východní Čechy mám hodně ráda a ráda se sem vracím. No. No já když to poslouchám, tak Kladno je moje bývalé působiště východní Čechy, ono by bylo spousta témat, ale bohužel nemáme čas, tak snad jenom krátce, už jste říkala o tom, co chystáte v Lampionu, ale co ještě zajímavého, co chystáte teďka do budoucna? Tak já nevím, jestli to můžu prozradit, já bych chtěla vydat na jaře novou desku, ačkoliv jsem vlastně teď na jaře vydala desku. Já bych chtěla vydat další a je to deska, která bude, vlastně z nás spojuje i dvě média. Jednak je to příběh, který povídkový příběh, ale ty povídky spolu souvisejí. Je to takový příběh, který se odehrává v povídkách a ke každému tomu příběhu je napsaná písnička, takže je to takový knihomuzikál a já jsem si to sama pro sebe nazvala tu formu šansoneto. Tak jsem zvědavá, jak se to bude líbit. No tak to se těšíme, držím vám palce a děkuju za rozhovor a držím palce i na dnešní koncert. Já moc děkuju a strašně se těším. A to už byla poslední informace z města Draka. Mějte se hezky a nashledanou.